Ahoj, tady je Rajneesh a já vás vítám u Tarotskopu na rok 2019. Dříve než se pustím do výkladu z karet, rád bych vás pozval také na poradnu nebo na pohotovost, kterou mám v průběhu týdne. Pokud potřebujete poradit ve vašich otázkách, ve vašich záležitostech, pokud vás něco trápí, tak nezapomeňte, že jsem tu pro vás každý týden online, nebo pokud byste chtěli videovýklad, lze ho objednat v mém e-shopu. Všechny odkazy jsou v popisku videa. No a já si tady už budu míchat anděle hvězdného Avalonu a vytáhnu jednoho, který bude společný pro nás všechny. Pro všechna znamení siderického inekválního zvěrokruhu. Tak který to bude? Co budeme všichni tak nějak řešit společně? Beviel. Takže Beviel, nebo respektive tady Beviel, já se trošičku posunu, abyste ho dobře viděli, hovoří o určité složité situaci, takže nemůžeme předpokládat, že v roce 2019 se všechny situace budou vyjasňovat hned, ale všechny ty složité situace v nás budou probouzet něco tvůrčího, abychom se vlastně postavili ke všem těm věcem tvůrčím způsobem. Takže ty složité situace to nejsou proto, aby nás nějakým způsobem trestali, ale proto, abychom v nich poznávali nějaký svůj vnitřní potenciál. Skutečná změna nastává uvnitř tebe, říká, že pokud budete chtít svoji situaci změnit, budete muset vždy začít od sebe. A ta informace, že lidé kolem vás to cítí, je informace, že teprve až když to lidé ucítí, že ta změna nastala uvnitř vás, tak vás nějakým způsobem budou následovat. Tedy nebudete moc chtít po lidech, aby vás následovali dřív, než tu změnu uvnitř sebe nastolíte. Zřejmě v těch tarotskopech se nám ukáže, o jakou vnitřní změnu v případě jednotlivých znamení půjde. Složitá cesta životem je tvým největším darem. Takže i na konci příštího roku bude potřeba poděkovat za tu složitou situaci, za složitost těch věcí, ne se tam na tu složitost hněvat. Spojení s anděly, to nám říká, abychom na něj nezapomínali, aby jsme nezapomínali na to, že za námi je náš anděl strážný, že se na něj můžeme obrátit pro radu. Moudrost poznání, to je to, co vlastně získáme. Čas, úkoly, bude potřeba čas a bude potřeba přijímat také ty úkoly, které nám ten život staví do cesty. Požehnání, budu si brát z těch úkolů pro sebe to nejlepší. A jako poslední informace, jdeš za svými sny, že ano. Že i to, když ta situace je složitá a když se nám nedaří, tak to neznamená, že bychom na své sny měli zapomínat. U toho Beviela mi chodí říct, že pokud žijeme nějakou malou skutečnost, malý život, jsme determinováni místem třeba, kde žijeme, nebo svoji vlastní finanční situací, ve které jsme, tak může být hodně obtížné si udržovat tu energii snů, protože nám v ní není dobře. My, když začneme snít, tak energeticky začneme expandovat. Když budeme chtít vytvořit matrici, proto aby se nějaká přání uskutečnila, budeme se muset naplnit radostí, obrazotvorností, krásnou energií, na kterou ten vesmír zareaguje. A pak se toho budu muset vzdát. Takže se vlastně smrštím do své vlastní situace. A bude mi připadat, že to je vlastně celé k ničemu. A budu se tam tak nějak zoufat. A mě chodí pod tím Bevielem, abyste tam nebyli trudnomyslní a malomyslní, abyste byli
ochotni být vděční za všechno, čeho se vám dostává, i třeba za ty nepříznivé podmínky, protože v nepříznivých podmínkách také rosteme. A mě to tady vede k myšlence, že vlastně i tento YouTube kanál začal vznikat v době, kdy jsem byl právě v tomto postavení, kdy jsem tímto procházel, takže vám nedávám žádnou radu, kterou bych neuplatnil někdy pro sebe. Takže si dobře zapamatujte poselství Beviela, mějte ho na zřeteli v průběhu roku 2019. No a teď už se pojďme podívat, o čem to tedy pro nás bude. Užijte si to. Milí štíři, já vás vítám u vašeho tarotskopu. Já si tady budu chvilenku míchat kartičky. Pokud se vám karty líbí, tak jsou k dostání na The Game Crafter. Odkaz je v popisku videa. Tak. Jako spodní kartu máme pětku kalichů. Vy si budete moct vybrat, v jaké energii ten rok celý vlastně povedete. Já tam cítím spíš tendenci k takovému vnitřnímu zklamání, vidět spíš to méně než to více, ale věřím, že někteří z vás najdou tu sílu, aby se přiklonili spíš k té radosti než k té rozmrzelosti. A dobrá zpráva je to pro ty, kteří dlouhodobě se snaží, řekněme, dostat z finančních potíží. Totiž, řekněme, že předchozí rok 2018 byl o tom, že nemůžete moc pustit peníze z ruky a teď tady dochází jako v tom vstupním bodu k vyrovnání financí a rozšíří se vaše možnosti. Jo, budete moci s penězmi začít trošičku žonglovat, už je nebudete držet v sevření, budete moct nějaké peníze pustit, i když ze zřeteli nemůžete spustit to, že je to nějaký vývoj, konec konců bude potřeba hodně trpělivosti v tom hromadění těch peněz nebo rozšiřování možností, jak s těmi penězmi nakládat. Celé to stojí tady na čtyřce mečů a mě chodí pod tou kartou, že byste měli hodně dbát na své zdraví a spíš volit to, co vás podporuje, než to, co vás sráží, takže hledat tvořivá řešení. Řekl bych doplňovat vitamíny, minerály, užívat nějaké, řekněme, doplňky stravy, abyste předcházeli nějakým onemocněním, nebo se hýbali, nebo něco prostě dělali pro to své zdraví, protože pokud vy pro ten rok 2019 potřebujete pevné zdraví. Nicméně, pokud jste už nějakou prevenci třeba v roce 2018 započali, tak se to teď začne projevovat ve váš prospěch. Vy se tady snažíte dospět k nějakému rozhodnutí. Zajímavé je toto spojení císařovny a císaře a ten císař tady stojí jako nějaký osvoboditel, mi chodí říct, který vlastně pomáhá té císařovně vyrovnat se s tím nedostatkem. Ta císařovna tady nějakým způsobem pracovala, možná byla samostatná a teď ten císař přichází, aby ji doplnil a tím se jí podaří vlastně vyklouznout z nevýhodných podmínek. Zajímavé je, že mě hodně táhne pozorností ta koruna boha pana Rohlíčků, která je o nějakém geniálním nápadu, co znamená, ten muž tady může přijít s nějakým geniálním nápadem, který vás vlastně jakoby spasí nebo zachrání. Možná vám řekne, tak se na to vyprdni a zkus to teď takhle. A vy si řeknete, co když má přece jenom v něčem pravdu, co když už to nemám teď tahnout celou dobu, jako jsem to dělala, a co když teď mám si najít nějakou práci, která doplní ty moje příjmy, a co když to, co on říká, teď víc sedne, než to, co mi vlastně celou dobu chodilo.
Trošku mi to přijde jako začarovaný kruh, jo, že se tady ta císařovna o něco snažila dosáhnout nějakého vzdělání, dosáhnout nějaké pozice, ale prostě to nepřinášelo ovoce. A ten císař má klíč k tomu, jak si ta císařovna může polepšit. I když to vypadá, že císařovna vezme jeho rady v potaz až ten moment, kdy se celá ta situace začne vlastně obracet proti ní, až když tam začne být i zlomyslnost druhých lidí a neomalenost druhých lidí a když bude vyčerpaná a unavená. Cítím tam pořád jako vědomí nějakého možného nebezpečí v průběhu toho roku. Takže pro vás štíři bude hodně důležité opatrně našlapovat v tom příštím roce, abyste něco neuspěchali. Jo, radši si prostě počkejte, než nějaké věci dozrajou. Nedělejte si hlavu z toho, že někdo dosáhl úspěchu rychleji, nebo že se někam podívá a vy se nepodíváte nikam. Mně chodí, že pro vás je důležité se postarat v tom roce 2019 o stabilitu, byť to může být složité, ale je to jako gro, jo? Postarat se o stabilitu, o vyrovnání energií. Není to o nějakých zběsilých radovánkách a výletech. Konec konců ta pětka kalichů právě poukazuje na to, tak se raduj z toho, co máš, nekoukej na to, co nemáš a co nemůžeš mít. Jo, je jasný, že když někdo se má líp, že prostě si může odcestovat na dovolenou, ale já teď a tady prostě se musím spokojit s tím, co mám. Tak, nevědomost. Princip nahoře mořská víla, princip dole duchovní poklady, syntéza rybářské sítě. Ty rybářské sítě to celé vlastně uvolňují. Oni totiž představují tu fázi, kdy člověk se dostane z rybářských sítích pomalým pohybem a rychlost, nebo snaha o to rychle se vyvázat z něčeho, to celé zkomplikuje, že se člověk zamotá do těch sítí. Mořská víla jako princip nahoře říká, nalaď se na hravější energie, nalaď se na radost delfínů, mořských víl, mořských panen, jednorožců, zjemni svoji energii, nebuď tam jako sveřepě. Duchovní poklady, uvědom si, co vlastně všechno už víš, o co se můžeš opřít a celé to spěje k nevědomosti. Zapomeň na stará trápení bez nějaké viny. Propust do minulosti ty, kteří ti ubližovali, kteří byli neomalení. Odpust jim to tím, že zapomeneš. Zapomeneš na to, jaké chyby ty lidi dělali. I ty přece někdy děláš chyby. I ty přece někdy nevědomě můžeš někomu ublížit. Ne všichni chtějí ublížit. Každý má přece v sobě nějaké to světlo a i lidé se mění. Takže dej šanci i těm druhým, aby se změnili a dej šanci i sám sobě, aby se změnil. To vlastně říká karta té nevědomosti. Jako pomocník, tady vytáhnu špalíček. Souzení, to je to. Skutečně jako nestav se do role toho, kdo soudí druhé a kdo soudí sám sebe. Propust ty věci do té minulosti. Tak, co byste neměli ztratit ze zřeteli v průběhu roku? Co byste si tam měli pořád hlídat? Všichni ti vidí do tváře, jen ty sám si do ní nevidíš. To je to, co říkám, že i vy někdy děláte ty chyby a samozřejmě sám sobě se to hůř jako připouští. Jo? Proto to souzení bych měl dát stranou. Nemůžu soudit druhé, protože ti druzí by pak mohli začít soudit mě. To, že já vidím někoho jako neomaleného, to ještě neznamená, že nikdo nevidí mě jako neomaleného. Vrtoch znamená, že ti něco chybí. To mi přijde charakteristické pro ten příští rok, takže když vám bude něco chybět, uvědomte si, že to je jenom teď nějaký vrtoch. Že samozřejmě vám mohou chybět ty finance, že se to může postupně zlepšovat, ale neuspěchejte to. Jo. Ano, můžete mít přání po té dovolené, po tom nějakém luxusu, drobném luxusu pro sobě, ale teď to není to nejdůležitější. Stabilita,
Trošku mi to přijde, že budete na takovém bosu míči vlastně, takovém tom vypouklém míči, na kterém se horko těžko drží rovnováha. Nevysmívej se moudrosti druhých lidí. A to je to s tím císařem, že mi přijde, že vy to vezmete na zřetel, tu jeho radu, až ten moment, kdy vám poteče do bot. A možná, že byste měli naopak začít už brát na zřetel to, co vám druzí lidé říkají, ať už je to od toho císaře, nebo je to od těch druhých lidí. Takže u vás to bude hodně o zametání u svého vlastního prahu s tím, že všechno to musí jít pomalu, takže to musí být vědomé zametání. Pomalé, vědomé, ne takové to, jako když se popelka urazí a napráší po celé místnosti, tak jak to bylo v Tří oříšky pro popelku v té pohádce. A někdy to je potřeba, ale ve vašem případě pravý opak. Pěkně, pomalu, abyste toho prachu moc nenadělali. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.